Natáčíme, tak výborně. Tak. Já vás tady všechny zdravím. A moje jméno je Jakub Bejmola, taky mi teda říkají Kicom, to jsem tady zmínili teďka. A Bitcoinový kanál útočí na 84 tisíc odběratelů, když tam budete posílat další lidi a dostaneme se na těch 100 tisíc odběratelů, já doufám, že to bude letos, tak vám řeknu, jak ta přezdívka vznikla. A já jsem si pro vás připravil dneska takovou přednášku. Jako beru to spíš jako tak, jak jsme tady na tom meetupu, že si ukážem třeba něco praktického, protože co já bych vám taky pořád vykládal, že? Když se na mě třeba někteří koukáte, tak jsem si říkal, že vám ukážu, jak já používám Lightning, jo? Protože možná jste si ho už vyzkoušeli, možná ho máte nainstalovaný nějaký peněženky, podíváme se na ně, ale já jsem vám chtěl ukázat, jak v praxi jako s Lightningem funguju já, protože si myslím, že je to jako geniální věc nad Bitcoinem, která usnadňuje a urychluje spoustu věcí. A ten minulý rok byl hodně ve znamení toho, že se to fakt jako hodně rozšířilo. A předtím to byl, řekl bych tak, rok 18-19, kdy já jsem do Bitcoinu vstupoval, to byl spíš takovej jako trošku gimmick a říkal jsem si, jestli z toho někdy vůbec něco bude. A ten minulý rok byl fakt jako extrémní nástup, jak samotného Lightningu, co se týče jako pozamíkaných Bitcoinu, tak i těch peněženek a celého toho ekosystému, takže přijde mi to, že vlastně je tam jako spousta zajímavých věcí, co se kolem toho bude dít. A začínám tady s tím svým obligátním, jestli to někdo znáte, jestli se díváte na Bitcoinový kanál. Jo. Asi jo, že? Jsem se chtěl zeptat, jako, jestli tady třeba, bude to znít hrozně jako egoisticky a je tady někdo, kdo by mě třeba neznal? To jsem si myslel. Ne, tak to asi víte všichni, že to... My nedávno jsme se dívali právě se Svejzím na stream, kde jsi byl u Stany úplně před těmi 9 lety. No, ten to... Ode mě? A jo, tak tady jsou všichni ode mě. To jsou všichni moji sledující, tak vždycky se tomu smějeme. To byl legendární stream, na který já tak napůl rád vzpomínám, protože já jsem tam šel tenkrát, já jsem měl asi 6 tisíc odběratelů a Standa měl třeba 60 tisíc a pro mě to bylo tak jako, že můžu jít na ten větší kanál a on streamoval, já jsem předtím nikdy nestreamoval, takže už předtím, než jsem tam šel, tak jsem si dal u kamarádky panáka Slivovice. On si dal se mnou na přípití taky Slivovice, pak do druhé nohy, pak jsme jeli v nějakých pivech a nakonec jsem tam vlastně byl ten záznam, kdybyste náhodou si u něho zaplatili Patreon, což vám vlastně teď musím doporučit, protože jsem součástí té Talk TV, ale ten stream se mnou má 9 hodin. My jsme to zvládli celé na jedno. Ježišmarja, tak to vás fakt jako lituju, protože já jsem se ráno probudil v takové té klasické morální kocovině, protože já jsem tam spal u kamarádky a když jsem přišel v nějakých jako 6 ráno, po tom, co jsme asi do 5 streamovali, tak ona šla do práce. Já jsem jenom zalehl, ona říká, ježišmarja, co jsi tam dělal. A tak jsem jako zalehl a ráno jsem se podíval jako v brutální morální kocovině a hned jsem mu psal, jako, že si nejsem jistý, jestli to můžeme zveřejnit. A on, ne, to je v pohodě, tam mi poslal mi link. A jako bylo to relativně v pohodě, tak jsem si říkal, zajímavá zkušenost každopádně. Čili to byla určitě jako, nekoukejte na to. Jo, to bylo poměrně motivační, no. Tak je, každopádně to byla jako zajímavá zkušenost. Doporučuji, kdybyste na to hodně jako chtěli koukat, tak si to možná zrychlete aspoň na dvojnásobek. Ono nám pak stejně není rozumět, takže je to jedno, no. A tady jsem dával, nevím, jestli jsme sdíleli to slajdo, přes to slajdo teda můžeme sdílet ty otázky. A každopádně já jsem vám chtěl ukázat, začíná to samozřejmě u Lightningu nějakou peněženkou. Takže mě zajímá, jestli se můžete přihlásit, jestli je tu někdo, kdo ještě žádnou Lightning peněženku nemá. Jestli se můžete přihlásit, kdo nemá. Výborně. Protože pokud chcete používat Lightning, tak samozřejmě logicky musíte mít nějakou nainstalovanou. Těch možností je víc. Já jsem si vyzkoušel napřed vlastně tuhletu, co je vpravo, tu Blue Walletku. Dneska používám spíš Phoenix, ale jsou i další Breeze, Blue Wallet a Wallet of Satoshi. Proč tam mám to non-custodial a custodial je, že se to samozřejmě liší v tom, jestli si klíče držíte sami nebo je drží někdo jiný. U toho Wallet of Satoshi je to úplně nejjednodušší, protože si ji nainstalujete a ona prostě funguje. Je to takový Apple přístup, řekněme, akorát prostě nespravujete si ty klíče sami, je to někde pryč. V okamžiku, kdy tu peněženku máte jenom na to, že tam držíte 1500, 2000 a jdete na pivko, tak je to skoro jedno, ale do budoucna, když to budete chtít používat nějakým sofistikovanějším způsobem, tak vlastně tu Wallet of Satoshi budete muset zahodit a používat něco takzvaně non-custodial, to znamená, že to nemáte u toho custodiana, ale držíte si to teda sami, což je typicky právě třeba ten Phoenix, který používám já.
Já jsem ještě jednu dobu používal tu Blue voletku, která je fajn a na naučení je taky rychlá, protože principiálně funguje vlastně podobně jako voleto v Satoshi, tam to taky vlastně jede na jejich uzlu, pokud vím. Takže vlastně všechno to běhá přes ten cizí uzel, který nemáte ve správě, ale třeba potom si právě tu Blue voletku můžete napojit i na svůj uzel, takže z ní vlastně uděláte tu non-custodial. Každopádně z toho, co používám já, z toho, co používá hodně moje komunita, tak asi za nás jako nejlíp funguje ten Phoenix. U toho Phoenixu je trošku problém ten, že když to poprvé nabíjíte, vlastně když tam poprvé posíláte Bitcoin, tak se musí otevřít ty kanály a může to být poměrně drahý špás, protože je to minimálně 3000 satoshi, to sežere vždycky, a nebo je to 1% z té platby. Ale vždycky je to minimálně 3000 satoshi, což je něco kolem 30 korun. Mimochodem nejlepší je, když Bitcoin stojí někde tak kolem 48 tisíc, což teď úplně nestojí, pak to vychází tak, že jeden Bitcoin je 1 milion, pak se to docela dobře přepočítává. Takže aktuálně je to trošku méně než 30 korun. Každopádně za mě nejlepší Phoenix, ale je lepší tou první transakcí na něho vlastně nahrát třeba, my jsme říkali, kolik milion satoshi, to znamená, co je to třeba jako 10 000 korun, aby to vlastně jako, aby se to vlastně jakoby otevřelo pro ty další příchozí platby. Čili custodial hlavně v tom, teda respektive non-custodial je o tom, že když potom takhle máte ten Phoenix, tak vám to klasicky ukáže vaše slova, vy si je opíšete a pak to případně můžete obnovit. Prostě vaše klíče, vaše mince, tak jak to říká Andras Antonopoulos, to znamená, dlouhodobě skutečně doporučuji mít tu non-custodial peněženku, čili Phoenix. Tohle je z jejich stránek, takže předpokládám, že už to někdo, že už to zřejmě někdo vybral, nebo tam samozřejmě nikdy nic nebylo. Ale já třeba, když jsem měl úplně tu první peněženku, jako tu Blue voletku, kde se to zálohuje trošku jinak, tam je nějaký QR kód, tak musím říct, že ze své lenosti jsem si ten QR kód normálně vyfotil do telefonu, protože jsem tam nikdy neměl třeba víc než 15. Ale vlastně to bych ani možná neměl říkat, jo? To je jako hrozně nebitcoinerský. Ale samozřejmě pokud potom máte Phoenixku, opíšete klasicky prostě tuškou nebo dáte na nějaký plechy. Já používám dost jako ve spojení s Lightningem i na svým vlastním uzlu, který jsem si pořídil vlastně primárně proto, abych teda byl ten správný bitcoiner a měl ten svůj vlastní uzel, a taky z toho důvodu, že na tom provozuju vlastně bitcoinové platby v e-shopu. Což byl na začátku trošku porod tam rozchodit právě ten Lightning, a tady chci moc poděkovat své discordové komunitě, která mi s tím pomohla, protože sám bych to asi nedal dohromady. Všechny, protože to začnete instalovat, zjistíte, že už to není jenom o nějakých adresách, ale je to nějaká jako inbound liquidity, a teď to říká takový hlášky, jako má protější strana likviditu, já jsem netušil, co to je. Certifikáty na serverech, a teď oni se mě smáli, že mám vystudovanou informatiku, nejsem schopen si prostě v Linuxu něco nastavit, no tak za prvé jsem asi 12 let ze školy, za druhé jsem se tomu vlastně nikdy pořádně nevěnoval, protože jsem se věnoval videu, ale poradili mi, moc za to děkuju. Vždycky říká pan Vávra, když dostane takovou nějakou blbou otázku. Já za tu otázku velice děkuji a teď ji bude dostávat hodně mimochodem. Takže co já na vlastním uzlu vlastně provozuju? Samozřejmě BTC Pay server, který zpracovává všechny ty příchozí platby, jak on-chain, tak lightningový, to mi vlastně umožňuje mít to skutečně ve své správě na svém uzlu se svýma klíčema. A potom to spravuju pomocí peněženky Ride the Lightning, případně Thunder Hub, tu moc nepoužívám, a je tam vlastně na tom mým vlastním uzlu jede i ten LND Hub, na který se vlastně můžu připojit tou svou peněženkou, tou Blue voletkou. Čili jenom abyste měli představu, jak to funguje, takhle vypadají u mě platby v e-shopu. Vlastně ty označené tím bleskem samozřejmě jsou ty lightningové, pak jsou tam nějaký on-chain, to jsou moje platby v e-shopu, a do toho se míchají i nějaký jako donaty ze streamu, protože to všechno vlastně odbavuje ten můj uzel. To, co já následně musím udělat, je, že to musím vlastně odbavovat potom pryč nebo řešit právě nějakou tu likviditu pomocí toho Ride the Lightning, což když jsem tohle uviděl poprvé, tak jsem prostě absolutně netušil, co s tím mám dělat, jo? Protože tohle je prostě nějaká ta příchozí likvidita, tohle to jsou ty uzly, přes který to odchází. Aktuálně na ten můj uzel dokonce s míří nějakých jako 62 milionů satoshi, což je víc než půl bitcoinu, 0,6 samozřejmě, takže docela hodně peněz pro tu příchozí likviditu. A to není tak, že by to na tom uzlu bylo, jo? To je tak o tom, že mám vlastně kapacitu to přijmout. Naopak vidíte, že já tam aktuálně mám něco kolem jako asi 3 milionů satoshi, takže něco jako pod 30 tisíc. A to je v okamžiku, kdy tam toho právě mám hodně,
tak to potřebuju z toho uzlu dostat pryč na takzvanou jako by tu on-chain platbu, zase si to někam uložit, protože kdyby to někdo hacknul nebo se mu to nějakým způsobem přišel, tak není úplně dobrý nápad. On se to zálohovat dá, ale samozřejmě je to vlastně taková hot walletka, není úplně dobrý to tam nechávat. A případně takhle vypadá ten Thunderhub, v tom dělá myslím hlavně Gordy, že já moc Thunderhubem neumím, ale to vlastně zase jedna peněženka, která může běžet přímo na tom vlastním uzlu. Takhle vypadá ten LND Hub, na který se dá právě připojit tou Blue Walletkou. Ale já bych vám ukázal teda v praxi, co vlastně jako já dělám, nebo co je pro mě zajímavý, je, že potom mám nějaký ty Lightningový Satoshis, který mi tam přijdou z nějakých donatů nebo z těch nákupů a teď co s tím, že jo? Protože pokud je tam toho právě hodně, už se to blíží někam na nějakých jako 30-40 nebo 30-40 tisíc v přepočtu, tak to tam úplně nechcete nechat být a je dobrý to právě přes nějakou směnárnu přehodit na ten klasický vlastně on-chain Bitcoin. A to je častá otázka, jako mám to teďka v té peněžence, jak to dostanu zpátky na normální adresu? A jednak těch přístupů je víc, buď můžete pozavírat kanály, to je poměrně jako složitý a je to mimochodem i drahý a je to hlavně úplně zbytečný, protože nejlepší je to právě prohnat přes nějakou směnárnu, kdy vezmu ty lightningový satoshi a vlastně pošlu si je zpátky jako ty pravý, ty hardcore, no, jsou všechny pravý, jo, ale myslím tím, jako, že se to dostane vlastně zpátky zase na tu síť. Čili dobrá cesta, nebo jedna z těch cest může být i Anycoin, což je dobrá vlastně brána i do Fiatu, vlastně česká směnárna. A já se s nima teďka znám a plánujeme možná i nějakou větší spolupráci, protože právě oni byli ti, kteří integrovali ten Lightning přímo jako, že se dá tam u nich používat, takže může to být brána, jak si koupit přímo ty Lightningový Satoshi z korun, nebo naopak jako Lightningový Satoshi převíst zpátky na Bitcoin, nebo právě jako na korunu. Fixed Float, skvělá věc. Bez KYC, směnárna, za chvilku si ukážem i reálný příklad, jak se to dá použít. A podobné věci, jako je ten Fixed Float, je ještě Bolts a Zigzag. Ale upřímně řečeno, už ani jednu tady z těchto nepoužívám. Používám v podstatě jenom Fixed Float a Anycoin. Anycoin jenom v případě, když chci jít zpátky, jak kdyby do Fiatu. A určitě ještě existují různé peer-to-peer skupiny. Vlastně myslím, že je ta signálová nebo telegramová, kdy se dá vlastně vexlovat. A mám teďka informaci přímo z Trezoru, že oni pracují na nějakým vlastním řešení, který se bude jmenovat Vexl App. A teď to budeme nějak spolu jako řešit, mám kolem toho první app jako call, ale vypadá to, že u nich je skutečně taky snaha udělat to, povýšit ty vexlácké skupiny na vyšší úroveň. Čili takhle vypadá Anycoin, ukazoval jsem to ve videu, kdy vlastně vy můžete odeslat i přijmout platbu přímo tím Lightningem a dostat se vlastně tím do toho světa té směnárny. Dobrý je, že oni v podstatě nerozlišují, jestli ten Bitcoin je takovej nebo makovej, jestli je on-chain nebo off-chain. Prostě když tam přistane třeba, já nevím, 10 milionů satoshi, a nebo respektive tohle milion satoshi, když tam přistane, tak prostě je to Bitcoin, oni to nerozlišují. A vy s ním dál můžete nakládat, můžete ho směnit do altcoinu nebo do korun, nebo ho prostě poslat klidně někam dál. A tohle je, jak jsem říkal, skvělá věc. A fixed float, kdy vy vlastně můžete použít tu směnárnu tak, že tam vlastně pošlete lightningový Bitcoin a ono vám to vrátí klasický. Jenom sem vlastně vložíte adresu, kam budete chtít přijmout. Já zkusím schválně teďka nějakou udělat. Doufám, že se nám to povede, protože vždycky, když to chci někomu ukázat, tak to samozřejmě selže. Nebo respektive jsem na nějakým špatným připojení. Já si dám tady přijmout Bitcoin v Exodu, to je vlastně softwarová peněženka, čili nějaká moje adresa prostě. A budu chtít, řekněme, si vyměnit 0,002 Bitcoinu a na ten klasický on-chain a takhle na tuhle tu adresu. To znamená, vidíte, že to je nějak málo, ne? Jestli jsem na internet. Už to tam bylo? Tak, výborně. Vidíte, že celý mi to samozřejmě jako celou tu částku mi to nedá, že to schramstne něco na poplatcích. Ale není to žádná závratná částka, jo? Kolik tam těch satoších reálně chybí, jo? Nějakých jako kolik 16 ne, ani no, jo. 16. Ne, tam je víc nul, něco. Jo, to 16, ale něco ještě zatím. No, není to žádná katastrofa, funguje to vlastně tak, že buď si nechám tu float rate, kdy on mi vlastně nebude držet ten aktuální kurz, ale kdyby to mezi tím skočilo, což Bitcoin samozřejmě umí, tak on to bude vlastně, vezme na poplatcích jenom 0,5%, anebo když dám tu fixed rate, tak mi to zafixuje ten kurz,
Dá mi to samozřejmě horší kurz, ale podrží mi ten kurz tak, jak je teďka, vezme si ale 1%. Já používám v podstatě jenom ten float rate. Nestalo se mi, že bych sezona trefil do nějakého jako průseru, kdyby to tam zrovna skočilo. A takhle to vlastně teďka po mně chce, abych tam poslal nějaký lightningový satoshi. Takže já to udělám. Kdo to tam pošle? Tak, já dám odeslat, naskenuju si to, on mi to na telefon naskenuje, jako nějakých asi 1700 je to, uvidíme, jestli to v pohodě projde. Poslal jsem, on to okamžitě zaznamená a pošle mi to, a je to poslaný, a vlastně tady by mi to mělo přistát, jo. Tak, a je tady, jo. Takže takhle jsem vlastně během chviličky, jsem rád, že to jednou fungovalo v pohodě. Ne, většinou to funguje jako dobře, akorát prostě třeba to se to zasekne na chviličku, než to zpracuje ten fixed float, anebo vždycky většině někde jako nefunguje spíš internet. Ale jinak to funguje jako velice dobře, převedu a přijde mi to a teď už je to v podstatě moje, akorát tady samozřejmě je to na softwarové peněžence, jako na tom Macu, což je ještě ta, řekněme, na tom Macu je to lepší varianta, ale klidně to samozřejmě tak, že může letět rovnou do Trezoru, to znamená ne Exodus, ale nějaká že jo, Trezor Suite nebo Ledger Live. Takže takhle pracuju. To by určitě fungovalo taky. Čili to je ten důvod, jako nenechávám si, ten základ pro mě je, že si nemůžu nechávat na tom uzlu žádný velký částky, 30, 40, 50 tisíc, protože o tom mám strach, protože sám nevím, jestli to mám dobře zabezpečený doma a zkrátka, když tam visí nějaká větší částka, proženu to prostě jednoduše přes ten fixed float, nahraju k sobě na on-chain Bitcoin do nějaké peněženky a je to prostě moje. Takže to doporučuji, to používám velmi často. Ještě jedna věc, pokud byste chtěli si samozřejmě nějak zašit coinit nebo něco takového, tak to není problém, protože použijete ten Lightning a rovnou ho můžete prostě naházet do Litecoinu, Monera, Binance Chainu, Cardano, Chainlink, všechny tyhle ty věci tady jsou úplně bez KYC, takže žádná občanka, nic takového. Můžete klidně třeba při nějakém kurzu to hodit do nějakého stablecoinu. Cože? Jsou tam limity, ale třeba můžeme zkusit, kolik je maximální limit, když dám tady klasicky, řekněme, on-chain Bitcoin a dáme si tam Ethereum, tak jestli to chápu správně, kde ten limit? Jo, 3 Bitcoiny. 3 Bitcoiny je max, jo. To je dost. U Lightningu není taková, určitě není taková, řekněme, tam je třeba jenom 0,05, to znamená něco jako 40, prostě 50, necelých 50 tisíc, něco jako 45 tisíc, protože jim se zřejmě vyžerete tím tu likviditu. Ale oni si tady nechávají nějaký právo pro vás v nějakých případech jakoby vyžadovat to KYC, myslím, že tam nějaký takovej strašák je, ale nikdy se mi to nestalo. Nikdy se mi nestalo, že by to po mně to KYC chtělo, ale asi i tak bych nebyl úplně... Pozor, není to klasický DEX, jako decentralizovaný, jako Uniswap. Provozuje to nějaká třetí strana, jo? Nějak ten fixed float, ale jako má to velice dobré hodnocení na tom na Trustpilotu a co vím, tak z komunity, tak s tím nikdo nikdy neměl žádný problém. Jo? A je to třeba dobrý, někdo se přesto hedžuje třeba do těch stablecoinů, kdy prostě přijde mu, že potřebuje se zahedžovat do amerického dolaru, tak prostě jde do USDC, ať už na ERC20, to znamená na Ethereum, nebo třeba na Tronu. Na Tronu je údajně víc stablecoinů než na Ethereum. Asi je to levný, ale všechno to má doma Justin Sun, jo? Takže pozor na to. Ale určitě jako zajímavá věc, protože většinou, co mě by zajímalo, je Bitcoin, Ethereum, Bitcoin, Litecoin, Monero a plus ty stablecoiny. Jo. Jako není to rozhodně takový shitcoin kasino jako Binance, ale na to ani vlastně není určený. Takže to je jedna za mě jako z nejpodstatnějších věcí toho mýho ekosystému, tak jak já to v praxi používám. Bude to fungovat? Jo, dobře, už to funguje. Takže to byl fixed float, ta druhá je Bolts.
To je jako velmi podobná věc a někdy, když třeba fixed float nefunguje, taky se mi to už stalo, že měl výpadek, tak se dá použít tohle. Bohužel u toho bolcu ta nabídka těch coinů není taková, tam je v podstatě jenom Lightning, Bitcoin, Bitcoin. Býval tam Litecoin a už tam není a myslím, že je tam ještě Ethereum. Takže je tam v podstatě jenom Bitcoin, Lightning, Bitcoin a Ethereum a mezi těmahle coinama můžete dělat v podstatě ty swapy. A pak ještě Zigzag, tam je těch coinů zase víc, ale myslím si, že to nemá tak dobrý kurzy. Já kdysi jsem to jednou nebo dvakrát použil, pak jsem zjistil, že je to vlastně poměrně drahý, mám to tady spíš jako pro úplnost, můžete vyzkoušet. No a pak pár služeb, co používám, které se dají vlastně s Bitcoinem a s Lightningem používat, nebo respektive s nima platit. Nám v celku známý Konfirmo, měl jsem vlastně kluky u sebe postupně na streamu, takže dneska, nebo už víme, od Vánoc mají integrovanou Lightning Network, takže v Alze můžete kupovat v podstatě cokoliv, ono je v podstatě dneska, jsem tam dostanu tu otázku v nějakém podcastku, co si můžu za Bitcoin koupit a já vždycky říkám, no už skoro všechno. Protože na Alze skoro všechno je, pokud nejsou tam léky, tak můžete jít na pilulku. Na pilulce je Konfirmo nasazený taky, Trezor si můžete koupit a mám tady vyznačený to GoPay, protože Konfirmo je partnerem GoPay, ale GoPay tam stále má tu starou verzi, že je tam jenom klasický Bitcoin a není tam ten Lightningovej, ale je to prej otázka odmazání jednoho řádku, což tam ještě nikdo neudělal. Ale v podstatě, já jsem je chtěl i označit na Twitteru a dát jim nějaký jako kouř, ale oni vůbec nemají handle na Twitteru, no. Takže pak jsem se tam jednou ještě dohadoval ohledně maximalismu se šéfem toho GoPay, já jsem pak přišel na to, že to je jako nějaký GoPay founder, ale já jsem pak zapomněl jeho jméno, no. Takže já si ho dohledám a pak ho tam budu šikanovat ještě, ať odmaže ten řádek, protože spousta e-shopů platbu Bitcoinem má přes GoPay a šlo by to i s tím Lightningem, jenom prostě GoPay bylo líný to prostě jako dotáhnout do konce, no. A moje strašně oblíbená služba, kterou jsem používal ještě předtím, kdy právě třeba na Alze Lightning nebyl, je to Bitrefill, kde můžete kupovat vlastně slevové kartičky. To znamená, typicky do e-shopu, kde se nedá přijímat Bitcoin nebo Bitcoin Lightning nebo i jiný kryptoměny, tak můžete jít zkusit na Bitrefill, jestli ten váš e-shop prostě nemá dárkové kartičky. Typicky Zalando, takže pokud tam nakupujete, já si nepamatuju, když jsem měl to normálním, ne, že by to bylo nějaký promo na Zalando, jo, ale já prostě nenakupuju oblečení v obchodech už strašně dlouho, takže buď kupuju právě Zalando nebo About You, nebo tady ty agregátory, nebo jak to funguje, prostě kde je všechno, jako jo, já většinou nosím jenom jeden druh rifle, to jsem se poučil u Steve'a Jobse, který nosil Levi's 501, tak já nosím Levi's 502. A no mě ten ta becerníčka střih nesedí, ale takže to se tam dá koupit, i když mimochodem, kdybyste chtěli někdy Levi'sky, tak je lepší, kdybyste se někdy ocitli ve Spojených státech, tak tam Levi'sky stojí třeba tak $50, jo, nebo 45. Teď se těším, že jestli poletím do Miami, jestli se nic neposadí, tak si zaskoupím nějaký Levi'sky. Ale MOL.cz, CZC, na PlayStation Plus si můžete předplácit Lightningem, Xbox, v podstatě tam můžete kupovat, zase si koupíte jenom ty kartičky, pak to utratíte v tom Xbox Store. Hotely se dají rezervovat na hotels.com a flight gift, to znamená letenky, se dají taky platit vlastně Bitcoinem. Takže jak říkám, je velmi málo věcí, co se tím koupit nedá. Takhle vypadá, nevím, jestli jste někdy zkoušeli platbu vlastně přes Konfirmo, ale vyjdete na nějakou tu Alzu a ta Alza v tom posledním kroku vám ukáže, prostě zaplaťte Bitcoinem, je tam QR kód, je tam adresa, v případě toho Lightningu je vlastně i ta částka už jako sama integrovaná v tom QR kódu, platím, odcházím, mám zaplaceno. A tohle je ten Bitrefill, tady vidíte, že vlastně to funguje to tím způsobem, že vy jdete a je tam vlastně pořád i ta Alza, když si chcete koupit právě třeba to Zalando, tak vlastně si naklikáte, že chcete třeba slevovou kartičku za 2000 korun, za 3000 korun, můžete si dokonce určit přesnou částku, takže když si na Zalando napřed nakoupíte, pak víte, kolik to je, tak jdete sem a koupíte si na Zalando přesně ten dárkovej kupon, zaplatíte Lightningem, zaplatíte, odcházíte, respektive použijete ten slevovej kupon, takže to jsou tyhle ty věci. A v podstatě už se dostávám jenom k tomu, co mi chybí v tom mým ekosystému, co bych ještě hrozně chtěl, aby se Bitcoinem dalo platit, protože, jak jsem říkal, už se tím dá platit skoro všechno. Chybí mi v podstatě jenom potraviny, což já zrovna teda řeším jako... Já pracuji dávno a vlastně díky tobě jsem tam navrhla to, jestli nechtějí přijímat to, ty platby přes Lightning a řeší se to teď. No tak super, tak paráda. No a to dřív to patřilo, že jo, Tomáši Čuprovi, což už nepatří. A já mám takový pocit, že on jako Bitcoin moc nemá rád, nebo tak se k tomu nějak moc nevyjadřuje. Takže uvidíme, kdy to teda bude na tom rohlíku. Nadáme jídlo evidentně brzo teda. A ještě by se mělo, kdyby třeba Netflix, YouTube nebo HBO, Amazon šlo zaplatit, to nejde, nebo aspoň o tom nevím. Já řešil to
služby si platí Mario. Má to pořešeně. Jo, má jo. Tak na to jsem ještě nepřišel. On myslím i Juraj Bednar má tyhle ty věci ještě nějak, že oni ještě i na Amazon se dají v podstatě kupovat nějaký dárkový balíčky. Mhm. Tak to se jich ještě musím zeptat, to teda ještě nevím. A ještě by se měli bylo, jak se prodávají takový ty softwarový kódy, tak software zase, můžete ho přeneseně kupovat třeba na Alze, to, co se prodává na Alze, tím zkrátka zaplatíte. Jinak moc nevím o těch stránkách, že by si mohl třeba ty kódy kupovat jako Lightningem. No a služby in real life, tady mám napsaný, to znamená, bylo by dobrý najít prostě třeba topenáře, instalatéra, všechny ty lidi, co jako jsou ochotní vzít Bitcoin. Já mám tu výhodu, že mám hlásnou troubu, takže když jsem řekl na kanálu, že zháním k nám na chalupu zahradníka, tak se nějaký firmy ozvaly a teď část těch peněz jim už jako platím Bitcoinem, jako tomu zahradníkovi přímo. Takže mám Bitcoinera zahradníka, pokud vím, tak Pepa Tětek takhle platí za maso svýmu ve své masně nebo svýmu dodavateli masa. Takže to bych byl rád, kdyby se samozřejmě rozšiřovalo, když to přes tu peer-to-peer síť jako dostaneme dál. Takže to jsou věci, co mi chybí a přemýšlím, jestli tam ještě něco mám. Už to mám všechno. Děkuju za pozornost a slava Ukrajině. Jo. Ahoj, když jsme odkala, si kupuješ své flanelové košile, ty jde otázka. Takže když jsme dali, asi ani nemusí to slajdu dávat. Jo, dobře. Otázky osobně, jenom prosím, pak když někdo zeptá, tak to zopakuje, to máme. Jo, odkud si kupuju svoje flanelové košile? Zalando něco about you, a něco jsem našel na firma z Jeseníku, vux.cz, to je, jak mám jednu takovou tu hodně barevnou, V2OX, a oni tam většině mají takovou tu akci 50% dolů, takže tam nemá smysl kupovat za plnou cenu. Tam je něco jako vux 50, dostanete 50% slevu. Ale ať ty košile zase nemáme všichni, jo? Jestli máte ještě nějaký dotaz, tak se ptejte, jo, ale... Si jo, no, řešíme, no já to nemám čas... Nemám čas moc to řešit, jo, a je mi taky jasný, že tolik těch prodejů zase nebude, ale podíváme se ještě na to. Mimochodem doporučuji, tak jak jsem to tady dneska ukazoval, ty služby ideálně prostě nainstalujte si tu penčinku a běžte si to vyzkoušet, protože já vám to tady řeknu, možná vám to přišlo složitý nebo jednoduchý, ale je dobrý si tím procesem projít, protože jak to jednou zkusíte, tak zjistíte, že je to vlastně hrozně jednoduchý. A jasně, že je to tak, že ano, u těch událostí vlastně při tom prodeji nebo při té transakci vzniká jako daňová událost. Nicméně, myslím si, že když si náleze koupíte věc za 300, tak to zase taková hruza není. Jako. Se pak řekneme u piva. Můžu tady otázku spíš do pléna než na tebe. Právě když třeba kupuješ náleze něco drahšího, řešíte to nějak jako daňovou povinnost tady s tímhletím? Nechci se ptát, ty máš pocit, že když někdo řekne, že jo, Jestli při nákupu na Alze, jestli to nějak řešit. Jako. Když jsem získal, že Bitcoin za nějakou částku, konkrétní značku, vlastně tím pádem jsou tam nějaký zisky, vybírám zisky vlastně, tak by se to mělo dodat, jo? Tak jako oficiálně, nebo naprosto podle pravidel. Často je vlastně problém i v těch mincích si udělat ten pořádek, kterou jsem kdy pořídil a kterou vlastně teďka utrácím. Já doporučuji, mám na to stream vlastně s Kirlem Juranem ze Simple Taxu a i na tom streamu jsem z toho byl dost zmatený, jako jo, takže je to složitá otázka. Pixel in, pixel out, lightning dovnitř, lightning ven a není o tom záznam. Co se mohlo stát, když jsem chtěl Fenixem zaplatit vstupenku tady na tohleto a ono to, mi to nechtělo vzít, že to není Lightning adresa nebo něco takového, mi to psalo? Fenix rudne občas. Jo, jo. Chce to zkoušet. No. Tak jsem zaplatil asi na potřetí. Aha, takže to bylo normální. Každopádně ta... Fenix má jednu nepříjemnou věc, v
iOS, že musí být spuštěný na obrazovce, že nemůže být běžet na pozadí. Jo. A to je kombinace. A on jako když přepne třeba na ten foťák, tak už běží na pozadí? No to ne, jako když je v rámci aplikace ne, ale třeba problém je, když si posíláš z vlastní peněženky na peněženku, třeba příklad z Blue Wallet bys posílal na Phoenix, tak to prostě neuděláš, protože on v tu chvíli bude jako offline. Přestože není, on dokáže být připojený, ale bohužel to není tak, jak to mělo být. Jinak adresu poznáte jednoduše, tohle vlastně jako by klasická bitcoinová adresa, dneska začíná BC1, nebo ty starší začínají trojkou a ty nejstarší začínají jedničkou. Ale vlastně Lightning, jako kdyby adresa, respektive to jsou faktury, vypadá úplně jinak, to znamená, vlastně se nemůžete splíst, jo. Pokud vám někdo dá něco takového, tak po vás chce klasickou on-chain platbu jako Bitcoinem, zatímco platba Lightningem jednak má daleko drobnější, tento QR-ko je prostě daleko víc toho rozsypaného čaje a ta adresa nebo ta faktura je tohle celý, jo? To, co začíná LNBC1 a pak je tam ta hrůza, jo? Tak to je, protože v tom je vlastně zakódovaných daleko víc informací, vlastně včetně té částky, včetně účelu platby a dalších nějakých věcí, které nevím, jestli tam jsou nebo nejsou, ale každopádně je tam toho daleko víc a když vám někdo pošle něco takového, tak chce rozhodně lightningovou platbu. Jo. A co se týče toho Phoenixu, no hele, někdy to prostě ještě blbne, já vždycky ještě říkám, že lightning jako není hotová věc, že je to prostě, pořád je to ještě beta verze, ale hodně dobrá beta verze. Já se teda zeptám, jo. Viděl jsi ten nový standard lightningových adres, jak máš třeba rozchozený nějaký server na nějaké vlastní domény, můžeš mít třeba kicom doménu, kicom.cz, tak můžeš si udělat třeba donate@kicom.cz a to, když zadáš do Phoenixu, tak to právě je schopný přeložit a ty peníze ti přijdou jako do tvý peněženky. To už existuje, tak jestli to třeba ty zkoušel nebo jestli... Neskoušel a to je nějaká služba na to, nebo jak to funguje? Nebo? V podstatě je to jednoduchá aplikace, kterou si rozchodíš jako u sebe na nějakém serveru, i klidně vlastně na full nodu. A jenom to napáruješ na svůj node pomocí nějakého read-only makarunu nebo něco takového, co si vygeneruješ právě na nodu. To už narazil na hranice jako mých znalostí. Ale jenom, že už to, ta user experience není jenom tady tenhle hrusný, jako to šílenost, ale mě můžeš poslat prostě na gordy@lnpy.cz a dojde to vždycky do mé peněženky do telefonu, což je docela zajímavý, že už jsme vlastně na user experience takový, že můžeme posílat jak mail. Ale zase seš bohužel teda u toho, že ty si musíš něco u sebe na uzlu nastavit. Jo? Jo. Tak tam jsem se nedostal. Já se musím zase nechat proškolit od své komunity na Discordu, která samozřejmě jako technicky už dávno předletěla. Jo? Už. Já bych měl dotaz ohledně toho nodu. Máš nějaký speciální soft hardware na to, nebo to běžíš přímo na svém počítači? Když jsem to začal dělat, tak jsem vlastně našel na Alze článek o tom, jak si to postavit a tam byl tenkrát ještě, kdo to psal ty články. To teď píšeš ty, to já vím, ale... Elkim, ne? Jo, Elkim. Měl tam článek, jak si to postavit na Raspberry Pi. Takže jsem si koupil Raspberry Pi SSDčko dvouterový, protože jsem si říkal, že dřív nebo později to prostě, zaprvé jsem chtěl, aby to bylo rychlý to SSDčko, za druhé ono tam doteče, já nevím, kolik ten blockchain dneska má, jakých 300, 400 GB celý, jo, po 400, tak chvilku trvá, než se to synchronizuje a tak, a jinak software je na tom vlastně MyNode, a pořád řeším, spousta lidí chce video a žádnej ten software jako není dokonalý, jo, každej má něco, prostě Martin Habovšťák nenávidí Umbrel, z mýho pohledu, kdyby to řešili s Gordym, tak je nejjednodušší na používání, ale údajně teda jako není úplně tak safe. MyNode to třeba teďka zlobí mě, po posledním updateu prostě se rozsypal BTC Pay server, museli jsme ho downgradeovat, takže je s tím jako, ještě to není úplně jako jak něco od Apple, co dáš prostě do zásuvky a funguje to, no. Ale jako ten hardware je Raspberry Pi s SSD diskem. A ty to montuješ na něče... A tohle Raspberry, jo? No. Může to posadat? Pošli to... Když se mi to vrátí, budu rád. Vraťte kruhy. Ale ty to stavíš i na nějakých jako lepších platformách, ne? Že to může, může to se dá rozjet na Raspberry, tak jak to máš ty. To je takový kompaktní case, jako který vlastně funguje a jako na domácí použití. A nebo pro profi použití samozřejmě virtuální nějaký stroj, prostě ideálně. Jo. Jako furt věříš, že můžeme.
takže bychom zavolali do Dubaje a pak se přemístíme na pivko a už můžeme debatovat se s vámi. Jo, jo.